Vzpomínáte, jak jste se tady bavili a jak se tady rozléhal smích? Teď je tady ticho. Abyste se tady mohli smát znovu, máme pro vás vouchery a nově i roční a měsíční permice. A nebojte se, zašleme vám je i na e-mail. Pište sem a volejte sem. Dobrý den, jeden voucher za 500. Tak to bude 450. 450? Ano, na všechny vouchery a permanentky máme teď slevu. Máme i poukazy na hobití noru. Víte, co to je? To je přece naše unikovka. Budeme bojovat o to, abychom se viděli nejpozději 8.6. A když vláda dá, uvidíme se už v průběhu května. Budeme se těšit!